všichni připravit, budeme začínat, pojďte se prosím všichni připravit, budeme začínat. Jak si slav? A řekne ti, že tam musí žít, no? Do půl těla, je to změna, jo? Jo. Začínáme všude klid, na chodbách. Vysíláme zprávy. Ve španělském sále Pražského hradu bude za malou chvíli zahájen slavnostní večer ke stému výročí moderní české státnosti. Děkuji.
Z tanků tak nahoře odcházeli fakt? Čtyři, no. Fakt? Jako kterých tanků? No jak... 68. Ano. Já jsem asi mluvila špatně rusky. Jako suchý strom, jako všeničící hrom, jak v poli tráva. Připadá mi ten náš svět, plný řečí, a čím víc, tím líp se mám. Budem o něco servát, až tu nezůstane stát, na kameni kámen.